Tak možná bajka, rovnováha, hranice tolerance, hranice vlastnění, já nevím, něco takového. Tak je to úplně jednoduše, je to video, kde jsou nějaký dvě příběhové linky, které se vlastně v určitých momentech prolínají. Jsou vyprávěný z pohledu dvou zvířat. Je to husa a je to had. Samozřejmě tyhle zvířata na sebe vážou ještě další penzum jako nějakých historických konotací a nějakých jako mytologií vlastních, ale pro mě byly zajímavý z toho důvodu, že jsem si vlastně zvolil nějaký téma. Během toho, co jsem o tom tématu přemýšlel, tak na mě z různých částí na internetě začaly vyskakovat nějaký události ze světa. Já jsem si vybral dvě, úplně jednoduchý dva příběhy. Jeden je o takový trojici hus, která žila někde v západním Sussexu a byla to taková populární trojka, akorát postupem času dvě z těch tří hus začaly tak jako jemně terorizovat okolí a nejspíš ta správa toho parku se rozhodla, že je utratí. A zbyla teda jenom ta jedna husa, která doteď bloudí někde v parkovišti a v těch odrazech automobilů vlastně vidí ty svoje bývalý kamarády. Pak další příběh je ten, že někde v Austrálii se našel pod kapotou automobilů v autobazaru had. Akorát tahle ta situace byla zvláštní v tom, že ten had byl velmi vzácný. Ten majitel autobazaru byl v nějakých dluzích, ale tím, že vlastně našli touhle náhodou toho hada pod tou kapotou a prodal ho, tak se dostal z těch dluhů, takže vlastně ho ten had nějakým způsobem zachránil. No. Tak tyhle dva příběhy mě přišly tak nějakým způsobem jako zábavný a zajímavý a dlouho mi vydrželi v hlavě, tak jsem je vlastně jenom propojil, no. Hey. How are you? How are you feeling today? Are you hungry? Jako součástí toho videa, jako jsem říkal, je tam nějaký text, který je složený právě z příběhu, který vypráví ty dvě zvířata, což jsem napsal já ještě ve spolupráci s jinýma lidma. Pak tam jsou právě nějaký výňatky z dalších textů, asi ze třech knížek, no. We live together, we act on and react to one another, but always and in all circumstances, we are by ourselves. Já vždycky začínám tu práci tak, že si zvolím nějaký téma. Podle toho já si pak vyberu nějakou literaturu. Já jako pracuju s textem vždycky nějakým způsobem, ať už v hudbě, pro mě jsou texty důležitý. A třeba konkrétně tady u té práce jsem začal číst knížku od Sadie Plant, psaní na drogách. Postupně jsem se právě dostal třeba k další knize Thomase de Quincyho, což je zpověď anglického poživače opia. Aldousi Huxleymu, což jsou brány k vnímání, možná v češtině. Pak ještě jedna věc je důležitá, taková krátká esej od Jean-Luc Nancyho, která se jmenuje Vetřelec, která vlastně mi ty příběhy úplně propojila. To je vlastně o nějakém motivu pozitivního vetřelce. A ten Jean-Luc Nancy to ilustruje vlastně na příkladu jeho vlastní zkušenosti, kdy si nechal transplantovat srdce, protože měl nějaký problémy zdravotní, tak si nechal transplantovat ženské srdce. Prostě zjistil pak, že to je ženské srdce. A ta esej se vlastně týká tohodle. Vlastně nějaký motiv pozitivního vetřelce celou tuhle tu práci nějak jako objímá. Successfully or unsuccessfully, we all overact that part of our favorite character in fiction. Když už ta práce má vlastně výstup v tom sterilním galerijním prostoru, jsem vždycky rád, když to je nějaký více smyslový zážitek. Jo, to znamená, že třeba ten nějaký imerzivní prostor myslí se na víc smyslů, než jenom vlastně na jeden. Jo. Konkrétně v této instalaci pracuji se zelenou barvou. Zelená je barva rovnováhy. Ta práce je o nějaký rovnováze nebo o nějakých hranicích třeba tolerance nebo o tom, co je to vlastnění, co je legální, co je nelegální a tak dále. Je tam jako víc nějakých myšlenkových proudů, který možná nemusí být úplně znatelný na první zhlédnutí, ale navíc ta zelená uklidňuje, má určitý nějaký vliv na vnímání. Je to nějaký náladotvorný prvek, proto třeba i trochu experimentuju s difuzí a s esencí, která je vlastně, je to čistá esence z konopí, která má 0,32
procent THC je tady legální, dá se koupit a dá se s tím pracovat. Ta je pouštěna do té projekční místnosti. There's a car mart not far away from here. I went to have a look over there. I walked between cars for hours. I felt safe there. I looked into reflections of bodyworks and then I saw them. No, pro mě je asi důležitý být součástí vlastně nějaký pětice, kterou vybral i autority, kterých si vážím. A na druhou stranu soutěž v umění mi přijde jako něčím jako legrační, protože myslím si, že umění se nedá objektivně hodnotit. Jako pracoval jsem stejně jako na každý jiný výstavě, no. Což je to součást nějaký ceny nebo ne. Each person is at each moment capable of remembering all that has ever happened to him and of perceiving everything that is happening everywhere in the universe.